A tam na ten parkovišti, to bude ve večerní hodina, no, osvětlené přehlídka koní. A bude tam taková rarita, no. Zlatý hřeb večera, bude tam jezdit bílý kůň a na ten koňovi bude jezdit mladá, krásná, celá nahatá ženská. Představte si, jak sukenky už jsou vyprodané. Prosím tě, zřejmě jeden lístek. Já už jsem dlouho bílého koně neviděl. No a já tam mám rodinu na zámku, tak já ti to zajistím. Jsi hodná, děkuju. A víš, že kůně nebezpečný si za to vím, no. Berám ze předu a osel ze všech stran. No to máš pravdu, no. A představte si, moje kamarádka, mám kamarádku, ona je taková ruba. Ještě pěknější, jak já udělala. Mm-hmm. A ona chtěla schudnout. Nic moc. Co nic moc? Však se na mě podval. No, nic moc, no řekněte, no, nic moc. Dobrý, no, fajn. No. A ona je ještě pěknější. Aha. No, víš? A ona si řekla, musím schudnout, budu jezdit na kuňovi. Třikrát týdně jezdila ale 60 km daleko. Neblás. No, aby schudla. Mm. A představte si, za celý měsíc schudl ten kůň o 15 kg. Já jsem si to myslel. Ale taky se říká, že nejkrásnější pohled na svět je z koňského hřbetu. Ale nejkrásnější pohled našich chlapců, muzikantů, je na své posluchače, když se dobře baví. No a to je taky jejich přání. Proto vám hrají veselou polku. To berbo černé, moje modré, po jeho hlasu vysokém, zdaleka poznám šohajíčka, když si zaspívám u hajíčka. Tu jeho notu dobře znám, když ještě chodívá k nám. Tu jeho notu dobře znám, když ještě chodívá k nám. Dočka, že prý Antonín Dvořák se učil původně řezníkem. A jako učení tahl tele na porážku. A tahl ho přes potok rozvodněný, to tele ho zhodilo do toho potoka a on a s tím teletem se tam pořádně vymáchali. A on prý dostal k té řezničině takový odpor, že zběhl do muzice. Takhle to tam aspoň je napsané. A my jsme rádi, že tomu tak dopadlo, protože jinak by se neměli takových vzácných schostů právě od Antonína Dvořáka. Takže si poslechneme koncertní skladbu Antonína Dvořáka. To je muzikant žijící tady nedaleko v Jíslích. A skladba má název Z rukávu, solo na tenor Duška Nová. Marině, přátelé, my bychom tuto skladbu chtěli věnovat našemu řidiči Jaroslavu Erlichovi z Bílkovic, který jezdí už je za Legio. Jezdí s náma 15 let, to už je také nějaké kulaté. Pojezdí s náma půl Evropy bez jediného nějakého problému. Já bych mu chtěl jménem našeho kolektivu poděkovat za jeho poctivou práci a aby tuto skladbu si jako programu vystupovalo 10 kapel. Odpolední program zahájila mládežnická veselá muzika z Ratíškovic, která před několika lety hrála i v Kuřimi, Moravských Knínicích či Lipůvce. Od té doby však muzikanti
trochu povělostli. Po nich v odpoledním programu vystoupila v našich zeměpisných šířkách velmi známá Lácaranka, Bojané z Dolních Bojanovic, Žadoviáci a Stříbrňanka. Dopoledne zde vystoupili dechové hudby záhorský muzikanti z Popudinských Močidlan, Morava Hulín při základní umělecké škole v Hulíně, mladá muzika ze Šardic, Legrůti z Kobylí či slovenská Brietomanka. Na závěr festivalu se uskutečnil tradiční monster koncert všech účinkujících kapel. Takže ještě jednou krátce děkujeme. No a milí přátelé, my tady máme ještě jedno překvapení. Josefův výdrž. Překvapení. Josefův výdrž, prosím tě, pěkně jedno malé krásné překvapení. A poprosím ten hlavní štáb, aby z toho zákulisí přinesli něco krásného, milého, což je jistá pozornost, které se ujme samozřejmě starosta Ježka Uhlík, protože jako hlavní představitel pan starosta Růženka předá mikrofon. Takže za Hubec, vše nejlepší 35. nám, veselá muziko. Přeju vám, ať vám to dál hraje. Děkuju vám za reprezentaci obce, děkuju vám za ty ne desítky, ale stovky koncertů za těch 35 let, jak doma, tak zahraničí. A děkuju vám také za ty krásné zážitky. Třeba rád vzpomínám na Francii, co jsme spolem prožili, co jsme si mohli někdy zopakovat. No, takže to bylo asi veselé, když se takhle oslaví Francii. Za všechno velké díky a do těch dalších let dobrý nátisk a hodně ještě těch koncertů a pane Novák, vám teda pevné zdraví a hodně sil. Co jste pro muziku v Hradišťkovicích udělal, velké díky. Ano, děkujeme. Tak tady máte muziko od pana starosty, kdo to přebere, kdo je takový hrudčíčí. Prosím? Máme, jasný, že když tak ten dorký podložíme takhle stranou, na to sluníčko, on se krásně rozteče, ale asi chcem něco říct. Já bych chtěl poděkovat panovi starostovi za uznání vám, hlavně vám, přátelé, že jsem každý rok jiný se takovém poprosil. Věřte tomu, že bez lidí prostě ta muzika nemá sen. Ti muzikanti hrají pro lidi a my jsme rádi opravdu se bez dítěm.